Už po šesté se uskutečnil Den záchranářů Ústeckého kraje, tentokrát na Smetanově nábřeží v Děčíně. Na tisíce návštěvníků tam čekaly ukázky výcviku a vybavení složek integrovaného záchranného systému. K vidění byla technika hasičů, zdravotníků, vojáků i policistů. Já jsem rád, že Den záchranářů se koná právě v Děčíně, v prostorách, kde jsme bohužel v loni měli povodeň. A při povodni většinou nám záchranáři odvádějí veliký kus práce. Patrně nejatraktivnější ukázkou pak byla záchrana tonoucího člověka z policejního člunu, a to pomocí vrtulníku letecké záchranky. Zkušený pilot totiž divákům ukázal, jak to se strojem umí. Hejtman Ústeckého kraje Oldřich Bubeníček v rámci akce předal šeky na vybavení zástupcům všech složek IZS a poté vylosoval 5 výherců kvízové soutěže. Celým dnem provázel moderátor Josef Melén. Dalším lákadlem pro diváky pak byly projížďky lodí po vodí Labe i hasičským znášedlem. Honza Vraný, mostecko.cz.